Básník, dysgrafik a dyslektik Petr Soukup. Já si s dovolením budu dělat čárky. Počkej, já to nemám někde. 11. který to napadlo, že to projde tam a zpátky. Jo, tak to se omlouvám. Tak to ne, ne, to je v pořádku. Tak já jdu domů zase. Ne, prostě dáš si vodu, když už jsi tady. Napadal od začátku. Dám si vodu, děkuju. Dáš si vodu. Děkuju. Petr Soukup je básník. Já nevím, jestli bys třeba nechtěl rovnou něco, aby lidi věděli, co píšeš za poezii. Honzíku, já jsem ti přinesl knížku hlavně. Jo, to je to hezký. Poslední. Ano. Protože mě sleduješ na Instagramu a já tvoje lajky vidím. Tak proto jsem ti to přitáhl. A opravdu to hodně lajkujte a máte dárky. Já, kdyby jsi byl jiný moderátor, tak bych ti to nedal, protože vím, že bys to hodil někam do produkce a vyprd by ses na to, víš. Ano. Děkuju ti. Ano. Já ti moc děkuju. Takhle, říkal jsi, že ještě potom se dají koupit, že jo, nějaký knihy? Dneska ráno jsem s hrůzou zjistil, že je všechno vyprodané. Všech 10 kusů? Všech 10 kusů je v trapu. Tak, to je krásný. Ne, asi něco přes 700, ale to na to, jako jaký to má obsah, tak je to hodně. Ne, no tak ta kniha se jmenuje... Ona se jmenuje Erekce srdce, ano. Ale nestojí. Stojí teda jenom 300 korun. To je jediný, za co ta knížka stojí. Ale jinak, kamkoliv si ji postavíte, tak vám stát nebude. Já vám říkal, že to bude takový. Já jsem oštěkával, že budeš chtít, abych něco četl. A já, protože si to nepamatuju, protože mám opravdu velký problémy s pamětí. Já mám doma zakrytý zrcadla, abych nezdravil. Já fakt nevím, jako kdo je kdo, nepoznávám obličeje, nic si nepamatuju. Tak já jsem si udělal výcuc, protože jsem nedávno tady v Malostranské besedě měl představení svoje. Přišel jsem, představil jsem se, odešel jsem, dostal jsem prachy. Kdyby ses postavil jako na základní škole úklona... Víš co, jméno, název básně? Hlejte, já bych vám dal vybrat, protože je toho víc a obávám se, že vím, co by vyhrálo. Já mám 3 kapitoly. Jedna se týká přírody, pak je takový myšmáš, pak mám o lásce a pak jednu kapitolu, která se jmenuje prase. A když vidím vaše obličeje, tak... Jo, tak já jsem si to prase zrovna sebou nevzal. Ne. Já vám přečtu tu přírodu, aby to možná nebyl hned takový... Opravdu si mám stoupnout? No jistě. Jo. Dobře, uklonit se jméno. Péťa Soukup na vandru. Jinam mě to nese, ve městě jsem tlumen. Chceš se mnou žít v lese, buď má vandr woman. A je. Netleskejte, je nás tady dneska hodně. Zdržujete často tím, že se bavíte. Jazz, omámený vlivem prášku, močálem jdu z párty. Vidím v klidu zpívat vášku píseň Dana Barty. Já se teďka hodně zabývám školstvím a tak jsem napsal věc. Život dítěte ve svobodné zemi. Venku jsou maliny, borůvky, jahody, dokonce i ostružiny. Jen mě šouply do družiny. A protože to, co se vám četli, i na můj vkus moc dlouhé, tak já zkracuji. Bača. Bohužel jsem celý život propásl. Traktorista. Na poli jsem udělal dobrý dojem hnojem. Traktoristova žena. Chceš-li mi být blíže, musí se z pole hnout. Tohle mi napadlo, když jsem byl seřvaný asi v 5. třídě, protože já jsem pořád vyrušoval, byl jsem se furt smál něčemu, protože já špatně vidím a i slyším. A sbírám takzvané přeslechnutý věty, jak říkal Werich. Já jsem to pak, až po tom, co mě napadlo, nazval džungle. Mluvte, jen když jste Tarzan. Protože já věřím, že jednou přijdu na to, z jakého důvodu nás v 6 letech šoupnou do školy, tam si 9 let koukáme na záda a nudíme se tam. Určitě nám to jednou k něčemu bude. Doufám. Vegetariánská hymna. Čočka leze dírou, hot dog ne. Nebude-li pršut, nescvoknem.
Teďka něco z kapitoly Myšmaš. 1979, záznam STB. Miloš Forman si natočil vlasy. Já rovnou skočím do těch čuňačin. Jasně. Matikářce. Jako správný Lucifer mířím přímo k ohni. Za tvé hříchy, Lucifer, se ještě jednou ohni. Vysokoškolačka. Jsem já kráva blbá hrozná, teď umírám doma strachy. Co když mě můj táta pozná, až si stáhne rychlý prachy? Tohle je takové, já jsem fanoušek takových těch marvelovských filmů, jo. Catman. Kočce lezu dírou, I'm a superhero. A opět zkracuji. Bůh. Adame, sorry, ale udělal jsem ti Evu. Doggy style. A teď ti dokážu, že to nejlepší máš za sebou. Zatáhni břicho nebo závěsy. Bacha, ženský si to zapsali. A poslední věc, ať... Ano, pojďme. Nezdržuju rozhovor. Ano. To je ona, tvrdí penis. Tolik několik ukázek mimo jiné z knihy Erekce srdce, která je k dostání u všech dobrých sexshopů, že jo? Ne. Ne. Jenom u mě. Jenom u tebe. V sexshopech to nenajdem. To není špatný nápad. Pak se podělí. Ne, ale opravdu. No jistě, pak se podělí na honorář. Ne, ale to je první knížka, kterou jsi říkal, že jsi napsal bez antidepresiv. Ano. Proč? No, protože jsem je přestal brát. A tohle to z tebe najednou vytrysklo. Ano. Ale i když jsem bral antidepresiva, tak ze mě jako tryskaly básně. Jenom jako já mám tuhle knížku fakt rád, protože je svobodná. Já když si napíšu za jméno, že jsem básník, tak lidi, kteří píšou opravdový básně, tak mě nenávidí. A je to škoda, protože jako nemají ten nahled a nechápou úplně, jako, že si z toho dělám jenom prču. Že? No, ale to každopádně je o lásce. Ano. Já jsem se dočetl krásnou větu. Když na mě mrkne holka, to není básně, tak se rozkoktám, rozbrečím a běžím domů. Já jsem stydlivý chlapec. A domů běžíš co dělat? No, většinou brečet do vany, nebo skočím spolubydlící do postele, ona mě hladí. Já myslel psát, že běžíš dolů. Ne, to ne, to ne. Občas něco, mě nejvíc věcí totiž napadá za volantem a na záchodě. Já bych si mohl dát na záchod volant. Jak bys... A nebo do, no. No, to ne... Počkej, ale ještě mě zajímá o té lásce. Ty jsi byl ženatý, ne? Když jsme u té lásky. Ano, já jsem byl šťastně 4 měsíce ženatý člověk. Tak to je výkon. Je. Já myslím, že až po roce se dá u nás rozvíst. No až, ne, my jsme se rozvedli až po 2 letech, ale po 4 měsících za mnou přišla moje žena, tímto jí zdravím, jsme se asi neviděli 2,5 roku. Já mám pořád velmi rád. Ano. A řekla mi, Peťo, já si s tebou potřebuji promluvit. To je vždycky blbá věta na začátek. A já tě mám ráda, ale nemiluju tě. A já jsem říkal, no, já tě miluju, ale nemám tě rád. Takže jsem sundal prstýnek a odešel jsem jinam. A musím říct, že jakože, prosím vás, svatba, dobrá věc, manželství taky, ale rozvod. A ten život potom je fakt skvělý. Jestli někdo nejste ještě rozvedený, udělejte to hned zejít. A co je na tom tak hezkýho? No tak začátku je člověk smutný, protože si neuvědomuje jako to krásné, co přijde potom. Ano. Je to svoboda, nikomu člověk najednou neubližuje. Já jsem si taky jako uvědomil, že ty věci, které se u oltáře slibujou. Já jsem až později pochopil, že slyším fakt blbě, že tam není dokud nás smrt nerozdělí, dokud nás smrt nerozdělí. Ježiši, tak ze života, ne? A to ve vašem případě? Přestal jsem být konzervativní člověk a začal jsem prostě svobodný a šťastný od té doby, ale jako opravdu. Ale před těmi 4 měsíci, než jste se rozešli, tak manželská noc třeba proběhla dobře. Jo. Jo, ta byla uspokojivá. To byla skvělá.
na obou stranách. Mě to bavilo, ano. Tebe to bavilo. Tohle se vystřihne, ale ten den mi napsal kamarád, my jsme se totiž brali v Paříži, tak mi napsal kamarád takovou SMS-ku, Péťo, užij si ten dnešek a večer, ať jsou chlupy i za obrazama. Ale to už asi moc na vás. Ano. Prosím, a teď teda, ještě mě zajímá, ty teď jsi sám? Jako životně? Protože ta knížka je poměrně hodně o sexu, tak jsem se chtěl zeptat, jestli... No, to říkal Arnoš Lustig, že o sexu a lásce píšou lidi, kteří to nemají. Takže ty píšeš o tom, co vlastně by bylo krásné prožívat. Co bych chtěl? Co bys chtěl? No. Ne, ježišmarja, já se mám dobře, jako popravdu. Ze spolubydlící? Ano. Máte takový nějaký progresivní vztah? Máme nejkrásnější jako vztah, jaký může, abych to přál každému, protože myslím, že jsme oba spokojení. Já mám, bydlím s jednou dívkou, kterou mám velmi rád, a jsme přátelé pouze. A tím, že jako si nekazíme láskou nebo sexem úplně to soužití, tak ta domácnost je fantastická. Mhm. Ale opravdu, je to hezký. My si jako ničím nepřekážíme a máme se hrozně rádi. To je krásný. To je opravdu krásný to. Myslím tě, mimochodem, tebe dovedlo co k psaní básní? Což je krásná profese, kterou já znám akorát z dějin češtiny. Mě řekli ve druhé třídě, že jsem dyslektik a dysgrafik. Jo. No. A zařadili mě do třídy, která se jmenovala Pomalý. Pomalý. Protože my tu máme děti fakt strašně rádi v těch školách. A já jsem se prostě musel víc soustředit na to, když jsem něco psal. A já mám problém napsat dlouhou zprávu, nebo já jsem nikdy nepřečet knížku. Žádnou. Mně to prostě, tam je moc slov, já už bych druhý škrtal, když to otevřu. Švejka jsem přečet párkrát, protože to miluju. Jako, a to je prostě dlouhá knížka. Je to dlouhý, ale je to zábavný, takže jsem to zvládnul. Jinak nic, já mám knihovnu úplně narvanou jako knížkama, jenom básničkama, haiku, pokud možno, což je, že jo, 17 slabik, a v tom si libuju. Ale proč jsem začal... Počkej, nutno taky říct, že jsi napsal jednu Milujšo haiku. Protože jsem si myslel, že umřu. Aha. A měla být až po mý smrti a jsem se trapně dožil jako toho křtu. Ty jsi přežil tu knihu. No. Ty jsi přežil knihu, která trapno, tě měla přežit. Ale já jsem tam přišel, no. Bylo to tak a křtil to Milon Čepelka, což jsem měl jako velkou radost. Že? Ano, takže on pokřtil knihu, na který ty už bys neměl být na tom křtu, protože jsi měl být mrtvý. Ano. A ty jsi přišel, to je nechutný. Bylo mi nějak blbě. Bylo ti nějak špatně. A mimochodem to vyšlo v japonštině, že jo? Milujíš o haiku. Je to česky a japonsky, protože no, jistě, jako já miluju japonský styl poezie. Haiku je něco nádherného a já miluju, když se právě jenom krátkým souslovím se dá vyjádřit, co člověk opravdu cítí. Co tě dovedlo k tomu, že jsi začal psát tu poezii, když jsi neuměl, když jsi dysgrafik, dyslektik? No protože já... Takhle, co jsi studoval na básníka? Já jsem chtěl být herec a chtěl jsem jít do Prahy. Já jsem kluk od Plzně. A mě řekli, že ne, že můj táta, což je pravda, má zaveden obchod s elektronikou a ať jdu studovat elektrikáře do Plzně. Takže já jsem šel do Plzně a já jsem vyučený elektrikář. No to je krásný. A i odmaturovaný. Mě totiž řekli, že nebudu mít na to, abych měl maturitu, takže rovnou ať jdu na učňák. A ten učňák je samozřejmě mnohem těžší, než udělat maturitu. Že? Takže kdyby náhodou tady vypadla elektřina, tak ty naskočíš a... Ne, já si nic nepamatuju. Nebo opravdu, já jsem to ukecal, já jsem byl nástěnkář. A učitelky, takový ty stará škola, mě měli strašně rádi, protože jsem nezlobil, nezapaloval, nám často hořeli jako předměty ve třídách. A oni mě měli rádi, protože já jsem najednou vymyslel, kluci, zítra všichni přinesem fotky, když jsme byli malí. A oni to fakt přinesli, ty vole. A jsme to dali na nástěnky a začali si mě všímat tam ty paní. Počkej, říkáš elektrikář Plzeň? To mi něco připomíná. Zásadní věc. Ještě jeden genius je elektrikář z Plzně. Když jsem ve Škodovce chodil na praxi, tak vedle nás byl takový ponk a tam byla taková jako pozlacená cedulka a tam bylo psáno nesahat. Na tomto ponku se vyučil Karel Gott. A hned vedle ty. A hned vedle já. Teď už tam, teď ta je stříbrná moje zatím. No a takže někdo ale musel pochopit teda, že se na tu češtinu vyloženě hodíš. A popol... Já. Ty jsi na to přišel. A poposunout ti trošku k tomu, aby si začal psát poezii. Když jsem přišel do Prahy, tak jsem sem chodil na nějakých reklamek a mě prosili, ať to nedělám, pane bože. Aby si nepsal ty slogany vtipný. No, že dělám, jak, samozřejmě teď si sloganama živím. Já jsem udělal pro nějaký sex shop a oni mají všichni takový ty podobné jako názvy. Tak jsem udělal slogan, každá žena chce mít něco do sebe. Ještě nějaký reklamní slogan bychom měli znát? Kamarádka má oděvní firmu, tý jsem udělal slogan Děláme to s látkou. Svou jedinou látku jsem přivedl do tkalcovského stavu.
ty takhle, a ty nejseš teda v žádný reklamce, že tebe napadne slogan? To si vyříkáte s tou látkou potom, ale... takže tebe napadne slogan a pak začneš hledat, komu bys ho prodal. Já to dělám obráceně, já nechci pracovat v reklamkách, mě to přijde ponižující. Proč? No, protože kreativní lidi jsou hrozně špatně placení. A já mám radši svobodu, než abych musel někde sedět a nějak procházet nějakýma píchačkama a tak. Takže já třeba stávám v 10 nebo v 11. Já asi pracuji v sobotu a v neděli, když se mi chce, a třeba v pondělí a v úterý jsem v kině. A mi tam dobře, protože já to tomu pondělí a tomu úterý já to hrozně dlužím. A nejsem jediný. Ale... Cítím se jako dlouho pracoval v pondělí, úterý, tak jim to. No, ale i chodil jako do školy, pro mě neděle byla to, že druhý den je z matiky, že já jsem měl strach. Takže teď pondělí a úterý světíš. Ano. Přesně tak. Co je dneska? Úterý. Ty vole, tak co já tady dělám? No, já jsem taky slyšel, že ti nějak Táňa Kuchařová pobídla k tomu, abys psal nebo pochválila. Hele, tohle je magický místo, protože jsem sem jednou přišel a Sandra Nováková mi na barování řekla, ať vystoupím. A já jsem měl velikou trému. Já jsem vystoupil a tady to lehlo. A já jsem popelem. A já jsem měl jako... Měl jsem nějakou vzpruhu v sobě, já jsem říkal, to je úplně skvělý. A pak jsem potkal tady někde na chodbě Táňu Kuchařovou, já jsem ji nepoznal. A nevím, že to se stává běžněji. Měla nějaký klobouk, šla od někde. A říkala, to, jak to bylo jako strašně skvělý, že se jí to líbilo. Tak to byly krásný pochvaly. To jsou Táňa Kuchařová, to je krásná pochvala to. Jo. Na to má certifikát dokonce, myslím. Já mám nejradši, když mi to pochválí mladý člověk, tak to je jako dobrý. A když přijde jako starší člověk, tak z toho fakt mám radost. Že no, tak si tu radost služí. Mladý člověk dělá mladý věci, tak to je jako fajn, je takový jako... Když starý člověk dělá starý věci, tak není se čemu divit. Když mladý člověk dělá starý věci, tak to je velký průser. A když starý člověk dělá mladý věci, to je úplně něco naprosto skvělýho. Se úplně ztrácím už člověče, kde jsem. To je třeba, nebo starší člověk, ať to neříkám jako špatně. Jo. Třeba Milon Čepelka, to je jako... To je něco fantastického. A ten dělá co? Nebo Olda Říha. Já Kaťáky neposlouchám, ale jestli ten chlápek pořád dělá bordel na jevišti a řeže do kytary, tak je mi to hrozně sympatický. Jako. Jo, to je ten starý muž, co dělal mladé věci. Hmm. Já, když jsme u těch kapel, ty jsi dělal manažera skupině Abraxas. Já jsem to dělal... je tak stará kapela, že už ani neznáte ji možná dneska. No, 40 let. A díky Slávkovi Jandovi já jsem začal psát texty, protože jsem přišel na koncert Abraxas a jsem je miloval. A říkám, hele, hezky, a ty texty jsou strašný. Mm-hmm. A on říká, no tak když jsi tak chytrý, tak něco napiš. A 4 roky jsem mu posílal strašný kraviny. A teda jako jsem, klaním se, že vůbec ty e-maily otvíral. A jednoho dne se mi nějaký text poved. A to bylo co za text? Co můžu pamatovat? Agent Pecival. Agent Pecival. To je o chlápkovi, který doma čumí na televizi a představuje si, že on je jako ten Bond tam a přitom je doma tlustej a bramburky a tak. Tebe živí co, jestli se můžu takhle drze zeptat? Teďka 2 měsíce už tahle ta knížka, ale opravdu. Pište poezii, vynáší to. A pak se živím tím, že mě před pár lety zachránili před nějakým sebepoškozením, který by mělo následky jako úplně fatální. Moje kamarádky, což jsou terapeutky a koučky, a mně se to tak líbilo, že jsem jim zavolal, že bych chtěl pracovat s nima. Takže já jsem teďka ve skupině lidí, kteří jezdí po školách, a systemicky koučujeme učitele. Systemicky koučujete učitele? Je to systemický koučování. Třeba se učíme se třeba klást otevřené otázky anebo umět naslouchat. To je to, co děláš ty. No to mě právě nejde. Ne, ty to děláš. Já systemicky poslouchám a kladu. No, možná kladeš systemicky. Ne, ale učit otevřené otázky jsou ty, které začínají třeba co, kde, jak, proč. To znamená, že nepodsouváš člověku, který za tebou přijde, přijde za tebou malý dítě do kabinetu a má problém, tak ty mu nepodsouváš svoje řešení a ty ho těma otázkama dostaneš k tomu, že ono si to řešení najde sama. Ale to tobě nekladli, že když jsi byl malý ve škole? Ne. Možná proto dneska píšeš. Já bych mohl být učitel, to je jako hustý povolání. Myslíš, že hustý povolání přímo? Hustý povolání. Hustý. A v čem? Já nevím, takový divný nápad dát do třídy prostě 25 lidí, kteří jsou třeba v pubertě a zajímají úplně jiné věci a začají tím vyprávět něco o historii nebo zeměpise. Mně to nepřijde úplně jako chytrý. Co bys jim vyprávěl v tomhle věku? Přišel bych a řekl bych, tak, co vás zajímá? Po čem si budeme dneska povídat?
Kdo to z nechceš vás... vědět. Jo, ne, to chceš. Kdo z vás co ví a chcete to sdělit ostatním? To by se co mi jako co bys dozvěděl, co myslíš? No, kdybych chtěli, tak bych i odešel. Ano, to by asi chtěli. Třeba by to chtěli, no. A třeba by naopak říkali, ne, pane, Petře by mi říkali Petře. A tykali by mi. To vole, vypadni. Vypadni, ty vole, my se tady teď seben slíká. Budeme hrát flašku. Budeme hrát flašku. Fakt je, že by ta škola mohla bavit? No, já nevím, jaký má princip škola, když ty děti nebaví? Musíš se v ní učit, to nikoho nebaví. No. A mě to jako nebaví, že jo. Teďka se zakázali dětem mobily ve škole. Co mají dělat potom? No, ty víš, co musí lítat v té hlavě, jako těm dětem. Do právě, co jim utíká na Facebooku. No, jasně. Zrovna mají větnej rozbor do prčice, abych potřeboval někomu něco napsat. Když je to nuda, ta hodina, tak se to ty lidi nenaučí. A myslím si, že to ne, jako neznají rádi. Já bych se tam potom těšil. Učitel by tam nebyl, měl by povolený mobil a hrál bychom flašku. Mě mrzí, že se nemůžu vrátit do těch 15 let. To bych si dal možná tu školu já ještě tak, jednou. Já chtěl bych mít jako dítě, jako malý dítě, ty argumenty, víš? To by jsem si jako... Přijal. Argumenty dospělýho. No, teď jak, bude jak... zeměpis. Proč? Já na to ne... My na to nemáme teďka náladu, my si tady povídáme o něčem jiným. To bylo vždycky taková ta věta. Soukupe, nerušíme tě! No jako co, jo. Petr Soukup! Thank you.